Vyžaduje to nějakou péči, třeba před koncertem se prokrémovat nebo něco takového? Jen to ne. Ne? Ne. Jo, to by jsou, vám to jezdilo potom. To jsou strašné zážitky, tak jako já, mě to nenapadne. Ale zas byste měl takovou interpretaci, že by někdo... Ten Kulhánek přišel s úplně... Kahánek přišel s úplně jako... No, třeba Bacha. Uajajuata. No, mně se jednou stalo, že já jsem si sice ruce nenakrémoval, ale v sále po zkoušce přišla zřejmě velmi poctivá uklízečka a ta, jak měla namočený ten hadr, kterým polírovala to piano, tak přejela i ty klávesy. A otřela to. No, a to bych teda nepřál žádnému kolegovi. A vy jste to měl mokrý teda? No, mokrý ne, ale kluský od toho. Kluský a kousky špíny jako mezi klávesama, to, ne? Krásně se to třpitilo. A některá klávesa zůstala dole, ne? Tam dostalo to svinstvo z prachovky. Celkem dost vydrží, jo.